Bylo nebylo dávno tomu, v zemi francouzské žila česká princezna. Ale pak se lid vzbouřil a ona musela utéct před revolucí. Běž domů, země česká, červený škvořec. Bože, to je takové... pozoruhodné. Umouněné. Milostivá paní, ta osoba, kterou jste včera zachránila, se teď odmítá obléknout. Já se neumím obléct. A proč? Protože jsem princezna. Princezna? Mama trvá na tom, že všechno tohle bohatství musí přijít pouze do urozených rukou. Umíte hrát na babu? Tak zrychlíme. Takže ty umíš francouzsky, ani to nevíš? No. Může to být podvodnice. Miluje mě, věrně. Láskou se souží, pojiné touží. Nemá mě rád. Já se zamiloval. Mám toho dost! Co zase? Musí přece existovat způsob, jak bychom ověřili, zda je opravdu vznešeného původu. Hrášek, zajisté, vařený, pečený na másle. Syrový. Mám tě, ty jsi mě potrápil. Šéf. To bylo